světě o vesmíre, ale je tady možná i představy, i sny, i energie duší našich, které už prostě zomrely. Protože energie je nezničitelná. A když je energie nezničitelná, tak prostě ty věci jsou zachované. A někdy je možná podobné. A někdy prostě ten závan, ty myšlenky a ty vzpomínky musí letět vesmírem.